Město Praha přichází aktuálně s návrhem změny zákona, který se věnuje právě sdílenému ubytování. Zabývala se jim rada města. V novém návrhu jsou vymezeny způsoby, jak by mohla města sdílené ubytování na svém území vymezit a regulovat. V těchto změnách pak jsou ty další věci, a to je, aby se platil poplatek, nově poplatek i se sdíleného ubytování, aby bylo možné regulovat v dané obci dobu po dobu ubytování nebo nějakým jiným způsobem toto řešit. Třeba to, že sdílené ubytování můžou dělat pouze vlastníci bytové jednotky. Poplatek by se nově platil od ledna roku 2020, a to 21 korun za den. Od roku 2021 by pak stoupil na 50 korun denně. Finanční správa se navíc chystá kontrolovat, zda ubytovatelé platí daně. Podle ekonomů je ale jasně vidět trend, že služby sdílené ekonomiky se pomalu přesouvají do prostředí typu blockchain, což je speciální druh databáze, na které funguje i virtuální měna Bitcoin. V tomto prostředí tak bude problém finanční toky kontrolovat. Již nebude možné dohledávat jednotlivé transakce, které budou uskutečňovány mezi pronajímateli a nájemci. Proto do budoucna bude stále těžší vybírat ubytovací poplatky. Města si ale budou moci podmínky uspůsobit podle svých potřeb. Kromě poplatků je v zahraničí běžné, že si města určují, na jak dlouho budou moci byty ke sdílení sloužit. Jsou dva způsoby. Buď se přesně určí doba v roce, po kterou dobu může ten daný pronajímatel pronajímat tu danou záležitost, nebo dané období. Třeba v Barceloně je to, jestli to může dělat pouze přes léto. A v jiných městech, a k tomu se kloníme my, je to, aby jsme určili přesnou dobu, a to je v našem případě 60 dní. Počet hostů ubytovaných v Česku prostřednictvím aplikace Airbnb loni meziročně vzrostl o 52% na více než 1 milion. V republice služba funguje od roku 2009. Také kvůli ní teď dochází k rapidnímu nárůstu cen bytů a nájmů. Jan Varga, Televize Praha.